Občanská demokratická strana nemá ambici český sport řídit ani slibovat zlaté medaile. Současně také nemáme ani ambici nikomu zakazovat, aby sportoval v zahraničí, když chce sportovat v zahraničí. My prostě respektujeme, že národními autoritami pro oblast sportovní činnosti jsou sportovní organizace a sportovní svazy. Právě sportovní organizace zajišťují široké spektrum sportovních aktivit a vytvářejí podmínky pro aktivní životní styl občanů všech věkových kategorií a všech výkonnostních úrovní. Jsme připraveni navýšit podporu ze státního rozpočtu a směřovat tuto podporu právě do oblasti mládeže, všeobecné sportovní činnosti a reprezentace České republiky. Dnes jde nám o systém financování, dnes jsme představili 4 základní pilíře zdrojů financování a přihlásili jsme se také k myšlence, aby podpora sportu ze státního rozpočtu byla samostatnou kapitolou státního rozpočtu. Ty 4 pilíře jsou jasné. Je to nezastupitelná role municipalit, obcí a krajů, je to samozřejmě stát, jsou to loterijní společnosti, chcete-li hazard, a není možné zapomenout fakt na to, že téměř polovina všech finančních prostředků, které přichází do sportu, přichází od samotných sportovců. Jinými slovy, nejsou to sportovci, kteří stojí s nataženou rukou a něco chtějí, jsou to lidé, kteří sami aktivně přispívají ze svých kapes na rozvoj sportu. Současně jsme také jasně deklarovali, že chceme, aby základním partnerem pro definici strategie a řešení pro sport v České republice byly jednotlivé sportovní vztahy. Není v tom žádná konfrontace s Českým svazem tělovýchovy, nicméně říkali jsme, že právě změny, ke kterým došlo, považujeme za nadějné a věříme, že ČSTV ukáže nebo chopí tuto příležitost a ukáže své místo pod sluncem. Těch tezí je celá řada, nicméně odkazuji v tom na materiál, který jsme připravili, a to je řešení pro sport a volný čas. Chci ještě jednou poděkovat všem, kteří se účastnili této konference, a nechci vzít si slovo jen sám pro sebe, ale dát jim také prostor. Tak prosím, já bych možná už otevřel prostor pro vaše dotazy. My jsme k tiskové konferenci přizvali všechny panelové řečníky. Doplním, že té konference se zúčastnili zástupci více než 20 sportovních svazů a organizací. To zastoupení bez pochyby bylo relevantní. Prosím. Dobrá, tak tedy poprosím slovo předsedy Českého svazu tělesné výchovy Pavla Kořana. Dámy a pánové, já jsem tady představitelem největší sportovní střešní organizace v České republice. Musím panu místopředsedovi Langrovi říct, že my už jsme obhájili své místo na slunci, nicméně kráčíme po cestě k výrazné modernizaci, máme přesně nadefinované cíle, které chceme upravit, a směřuji k tomu, že samozřejmě sport je záležitostí napříč politickým spektrem. My máme analyzované všechny volební programy všech politických stran pro oblast sportu a v této souvislosti jsem i dnes na dnešní konferenci konstatoval, že program Občanské demokratické strany je nám velice blízký, že se nelišíme v žádných prioritách. Dovolil jsem si nastínit některé detaily, které jsou také v souladu s tímto programem, a podotkl jsem, že Český svaz tělesné výchovy je připraven využít všech podmínek, a v případě, že bude dosaženo všech cílů, které program nastiňuje, tak Český svaz tělesné výchovy se zhostí společenské objednávky a zajistí sportovní život pro svých minimálně 1 700 000 organizovaných členů. Prosím, předseda Českomoravského fotbalového svazu Ivan Hašek. Dobrý den. Tak já jako představitel sportovního svazu, který má nejvíce členů, samozřejmě velmi vítám to, že se zástupci politických stran zajímají o koncepční řešení podpory sportu, že se hledá systém, který tady v minulosti nebyl, že se hledají možnosti, jak by se stav
v českém sportu zlepšil. Nejsem tady o to, abych komentoval, jakým způsobem která politická strana tuto problematiku řeší. To není ani nejsem politik a nejsem ani ekonom, abych to řešil, ale především vítám to, že se tady ta diskuze rozvinula, že jsme byli přizváni na tuto diskuzi a my věříme, že nejenom před volbama, ale především po volbách bude toto řešení ve spolupráci s dalšími představiteli politických stran nastíněno jako prioritní, protože si myslím, že si to český sport zaslouží a to heslo, které tady dneska zaznělo, ve zdravém těle zdravý duch, tak já si myslím, že jsme na něj chviličku zapomněli, tak myslím si, že by bylo dobré, aby se znova o něm začalo mluvit. Děkuji. Poprosím o vyjádření také Lukáše Sobotku, prezidenta Svazu lyžařů České republiky. Ještě jednou dobrý den. Já bych se připojil k tomu, co zde říkal můj předřečník, a za Svaz lyžařů bych taktéž chtěl poděkovat politickým stranám a vůbec politikům, že otázku sportu zvedli a že se jí začali zabývat. A věřím, že určitě dosáhneme toho, po čem sportovní svazy, sportovci obecně volají, abychom v rámci společnosti si našli to postavení, které si myslím, že si sport zaslouží. Děkuji. V rámci panelové diskuze vystoupil také Jiří Kejval, místopředseda Českého olympijského výboru. Poprosím také jeho vyjádření. Děkuji. Takže já bych chtěl poděkovat za to, že jsem měl možnost tady být na konferenci, že jsem měl možnost vystoupit. Chtěl bych říct, že jsem strašně rád, že politici se zajímají o sport, že sport vnímají nejenom jako fenomén a zábavu lidí, ale že vnímají i přínos sportu nejenom v oblasti sociální, ale i v oblasti ekonomické. A pevně doufám, že ty představy, které dneska ODS tady prezentovala, takže se podaří naplnit. Děkuji. V rámci panelové diskuze hovořil také bývalý tenisový reprezentant Karel Nováček. Poprosím také jeho o slovo. Tak on už všechny ty komentáře tady byly řečeny a já jsem rád, že politické fórum se zajímá o sport, že ho chce podporovat, že z mého pohledu jako bývalého tenisty a dlouhodobého profesionála mě to taky zajímá a ta důležitost nejen té kariéry, ale jakéhokoliv sportu a i po té kariéře aktivní je důležité na to přihlížet a zajímat se o to. Děkuji. Jedním z hlavních autorů programu občanských demokratů pro sport a volný čas je Jan Kocourek, náměstek ministryně školství, mládeže a tělovýchovy, tak prosím také o jeho slovo. Dobrý den, já jsem rád, že jsem se mohl zúčastnit představení materiálu Občanské demokratické strany pro problematiku sportu. Tento materiál definuje cíle, kterých má být dosaženo, představuje prostředky, jakými těchto cílů má být dosaženo. Vymezuje, navrhuje novou strukturu rozdělení kompetencí mezi jednotlivé orgány, ať už státní nebo veřejné správy, stejně tak zapojení komerčních subjektů pro podporu sportu. Chce také řešit otázku dobrovolnictví ve sportu v České republice. Já děkuji, že jsem se mohl zúčastnit a přeji sportu, aby se mu dařilo lépe a lépe. Myslím, že podíl Jana Kocourka na přípravě programu pro sport a volný čas, podíl nestraníka Jana Kocourka na tomto programu je dalším důkazem, že se bavíme s lidmi, kteří jsou přímo v oboru, kteří nejsou nutně součástí samotné politické strany.